Ahoj. Čau. My vás vítáme u dalšího dílu našeho občasníku a dneska jsme si vybrali zase dětskou hru a je zase od našich kamarádů z Mindoku, protože oni ty dětské hry prostě umí. Tohle je fakt super. A je to paměťová hra, prosím pěkně, což je jako typ her, ve kterých jsem jako suverénně nejhorší, co o sobě vím. Kromě těch dovednostních ještě, ten Meeple Circus to taky není úplně pro mě. Ale tohle v tom jsem úplně zoufalý a moje krátkodobá paměť jako v podstatě neexistuje. A to jsi ještě strategicky jako dobrý, jo? No, to když nemám špatnou pozici u stolu. Je to paměťová hra, je to takový jako pexeso na druhou, ale hezky vymyšlený. Jsou tady kartičky, na kterých jsou zvířata a zároveň to zvíře má nějaký pozadí. Je tam 5 zvířat, 5 různých typů pořadí, což vám dá dohromady 25 karet. S jednou z nich se nehraje, místo toho se do středu umístí poklady a umístí se tam sopka. Když jste na tahu, tak otočíte jednu kartu a je tam teda zvíře, a je tam pozadí a soupeř musí hrát tak, aby měl buď stejný pozadí, anebo stejný zvíře. Ještě, tak já to zkusím. Ještě je tam trik, na začátku se vlastně můžete podívat na 3 karty na své straně stolu, abyste měli už nějakou teda znalost. No, já zkusím tuhle. Jsem se podíval předtím. No, tak když mě to Aneken ukazoval, jak se to hraje, tak tuhle si náhodou pamatuju, on je možná špatně zamíchal. Tak, ale já mám taky mrože. Oho, já už nevím. Ani netuším. Počkej, co bylo tady? No, hele, želva a žlutá. To bys musel dát předtím. No? Takže jsem vybouchl, já dostanu sopku a Aneken dostane poklad. A zrovna jsou tam 3 nějaký rubíny, nebo co to je. A na počet těch rubínů se hraje. Tak. Kdybychom hráli ve víc lidech, tak bychom hráli tak dlouho, než by povybuchovali všichni a ten poslední zbývající by si tu kartu vzal. A pokud vám tohle nebude stačit, nebude to dost challenge, tak se to dá hrát ještě s pokročilýma pravidlama, v rámci kterých vlastně to hrajete tak, že ty odkrytí zvířata mají nějakou schopnost, třeba žela má takovou schopnost, že se neděje nic. To je super, super special power pro želvu. To je nejlepší special power, co jsem kdy ve hře viděl. Ale ne, jakože například prostě chobotnice tak je schopná si vyměnit mezi sebou dílky, mrož umí zablokovat nějakou kartu. To znamená, že hráč po vás nesmí otočit kartu. A když máte tučňáka, tak se můžete podívat na nějakou kartičku. A krab vám umožňuje hrát ještě jednu další. Což většinou nechcete, že? No, někdy můžeš jít třeba ze startu. Jasně, když víš, tak jsi schopný to nějak naflipovat a trochu vlastně zatopit ostatním, ale někdy třeba nechceš hrát znovu. No. Každopádně je to jako fakt pěkný. Já jsem to koupil malé před týdnem a hráli jsme to asi 30krát. Hele, na krabičce 6+, co ty to na to? Má 5, takže úplně v pohodě. A už to s náma hrál i vlastně 3letej. Trošku jsme mu museli pomáhat, ale prostě bavilo ho to, něco si pamatoval, protože jsme zvyklí hrát Texaso. No, ale že by to budete hrát bez těch special powers. Tím, no, to hra mi tak, ale jo, je to určitě hra, kterou bych doporučil pro i menší děti. 6 letí by to měli dávat úplně v pohodě a jo, něco menší by to měli zvládat. 2-4 hráči a já tady u tohohle typu dětských her mám prostě rád to, že vy ty děti prostě nemusíte nechat vyhrát. Oni jsou schopní v pohodě vás porazit s tou krátkodobou pamětí, vás dokážou úplně v pohodě rozsekat, stejně tak jako vás dokážou rozsekat v nějaké postřelovce, v doblu, tak tady je to podobný, minimálně u mě. Jo, taky úplně nevyhrávám. Jo? Dobrá. Hele, super nenápadná hra od Minduku, mrkněte na ní, zvlášť pokud hrajete občas s dětma, tak tohle by se mělo líbit. Měli vymyslet nějakou cenu, jak dává Dice Tower Seal of Approval, tak bychom měli něco takového dávat. No každopádně approved, takže jako za nás doporučeno. Tak. V kategorii dětských her fakt dobrý. Tak jo, hrajte hry a ahoj. Hrajte hry, hrajte s dětma, mějte se parádně, užívejte jaro, čau. Já jsem za dětskou hru v tričku hamba. Tak čo je.